Zdar lidi, já jsem Maty a vítám vás u mého raz, dva, tři, myslím, že čtvrtého videjka ze hry Airmach. Jsem tu sám a jdeme na to. Prosím, tam jsem přihlášený, potom průmočně, si nepamatuju heslo. Ani jméno. Jo. Jenom trošku zaslávám tady zvuky. Spodbíráme penízky, nevíte, se na to budeme kupovat, když mi stačí Helix, a tady tohle, co tady mám, Devastor. Už jsem tohle hru dlouho nehrál, dáme si solo, šarvátka, 1-1 a zakalíme. Ale myslím, že státenky si ještě pamatují. To update jo? Jestli chcete další videjka z tohohle, které, jestli chcete, abych pokračoval v téhle sérii, tak určitě dejte like. Já jako pochopím, že chcete, aby natáčel z tohohle Airmach. A poprosím potom ještě Darexe, jestli by se mnou natočil ještě tady tuhle kalírnu. Kolik by ubíral, to už se ani nepamatuju. Teď musím volit cestu, ne? Tebe prosím zabiju, děkuji. Tebe taky prosím zabiju, děkuji, ne, ale ne, ty zabiješ mě, já tebe potom. Jo? Oh yeah. I am success, mama, what? Tady jsou ještě vlastně. Ne, ty ještě nebudu. No jo, tebe taky to začátku. Jinak jenom tak pro informaci, dneska je myslím, že 7.10. Jo, 7.10. 2015. Jestli se nepletu, doufám, že se nepletu. Tady postavit tu armádu Jakal, nevím, jak se to kurva čte. Myslím, že teďka už na to YouTube můžu dávat i třeba půlhodinové videa, doufám. A když tak napište do komentářů, jestli vám nevadí tady, myslím, že je někde tady takto na obrazovce někde dole, kousíček nad spodní lištou, je napsané jako reklama, kdyby na ten natáčecí program, přes který natáčím, tak napište do komentářů, jestli vám to nevadí. Jestli jo, tak nevím, co s tím budu dělat, protože Bandika mě dovolí jenom takhle natáčet jenom ty 10minutové videa a to je teda blbý. A jestli vám to nevadí, tak já myslím samozřejmě, že to nevadí. Jestli chcete natáčet, tak vám to akorát ještě pomůže. Jinak, jestli byste šli, tak to podle čeho Recorder 4, myslím, že se to tam tak napíše. Ice tvrdé I, mezera, S, R, E, N, Recorder, myslím. Tam dáme nějaké střelce, co vy na to?
to dohrajeme a už nás ukončím. Já teď tam malý střih, potřebuji nezáchyt. Jsem tu opět, byl jsem na večeři, šel jsem na večeři. Kreten tady celé rozbombardoval. Tohle by bylo ještě na dlouho, já myslím, že tohle by byl konec tohle videa. Pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte dát like, tím budu vědět, že chcete další videa ze hry Airmech. A to je všechno pro tohle videjko, my si tady jenom nakonec dáme Devastora, aby je tady poddevastoroval a až ten Devastor umře, tak to ukončíme. Než jsme nevítka. Vezeme těžký náklad. Prosím, uvolněte mi cestu, vezu těžký náklad, těžký 10 tun. Děkuji za pochopení, nashledanou. Tak to aspoň vyzabíjej tady. Mňam, slaníka. Tak když to tam běželo a ta písnička, to prostě nemůžu dostat z hlavy. Že tady nechám nabít energie, pokud to půjde. Si nabiju energie, tak a teď mi prokáže, že jdu takovou laskavost. Ježiši. Děkuji ti, Devastore. A sledujte ty životy, jak to té základně bude ubývat, jo? No, vidíte? Co to zkoušáš? Na Devastora nikdo nemá, nemá. To se zdá, že tohle ještě vyhrajeme. 5, 4, 3, 2, 1, já jdu nahoru. Chcípni. Devastore, znič ho. Devastore, volím si tebe. Děkuji ti. Možná založím i druhý kanál, na který budu dávat hlavně jako ty vlogy a tak. Možná asi, nevím. Napište potom ještě do komentářů, jak byste ten kanál měl jmenovat. Takže se náhodou. Ti věřím. Podáme devil. Můžu to říkat. Prostě amatér neumí to hrát. Rakety na tebe. Máme se na hru. Ty vogo, já to fakt ještě vyhraju. No. Tak jo, a tímhle výbuchem se s vámi asi ukončíme tohle videjko. Co to je? Petkory? Tohle nenávidím, takovéhle čestky, které odebrám. Super! Jsem rád, že jsem odemkl bípa. Já tebe zabiju, nezabiju tě. Cheater, já ho nemůžu zabít. Petkrek, mám nějak... že mám ještě nějaký kej. Nemám. Nemám. No takže tohle bylo pro tohle videjko všechno. Pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte dát like. Tím mě podpoříte a já budu vědět, že budu natáčet, co to je. Že budu natáčet, že chcete, abych natáčel dál jako takhle z tohohle Airmechu a tak to je asi všechno, no, takže čau, uvidíme se u dalšího videa. Čau,